Jsi debil? Trošku přeháníš, ne? Co říkáš, to vůbec není pravda. Jsi fakt blbej, nekecej kraviny. No ty jsi hlavně asi až moc velké pako. Jsi blbá nebo co? No. Kdo vám řekl takovou kravinu? Chápeš, že to, co jsi řekl, je pěkná blbost. Máte v mozku něco, co tam být nemá. To bude první věc, kterou budete řešit u psychiatra. No jistě. Davide!